Dobrý večer ještě raz. A teraz už odrazu po té meču, že jsem mnoho rozmýšlel na ty pozitiva a negativa. To znači pozitiva, jako co mám být zadovolený a ty negativa, no, co mám být rozčarovaný. Těžko mi teraz je povědět, jak noc je zvěncej, jak rozpočnu o ty pozitiv, dobré věci do tého meču, dužo zaangažování, dužo pressingu, repressingu. A myslím, že i, nevím, těnčeš ataku, které mají být, jak mě bránka, tak minimálně okazia. Že jdeme 3-1 z boku, tam jako niestety je dužo nezadovolené, bo to stačí podat špilku a ještě mám i takový u těch našich, mojich závodníků, napasníků. Oni tam jdou do toho polakárného, mám tam již, nemám tam již, a jak vše udá, tak vše neudá. To konče, jak tam ten, jak tam jíže koščul, tak to jíže na krev, na žiče. Takže tu jako napevno je aktuálně v ogule, když mluvím o těch punktách negativních, tak gra 25 metrů od ostatních mnohokrárných, tak je bardzo neefektová. Ještě ta první pohova, když tam bylo dužo strát, ty první 15-20 minut lana, a potom ještě už hrál hru bardzo dobře, utřímaně pivky. No a zase byl jak ostatní raz nad Vyšlem, tak myslím, že to byl už v meču střelou pivku i jeden a branka zase. Takže efektivnost 100%, druhá pohova do 20 metrů, bardzo dobře. Změny changeru hry, jak na širokost, tak na vysokost. Ale ponovně rozvězání akcí, tak vlastně je to za všechno, že brakuje buď kontagence, alebo například, bo já jestem a bývám v hlavě, čomhle napasník. Tak tuto je 82 minuta, Vasil Tanova pilku a náš a Šliba místo vyšel na pěšu pilku a Belgrad na Anorámě, tak vlastně jde za okrom. Takže myslím, že to tady i ty statistiky těch závodníků vlastně mluvil, že tam je ještě dužo práce, bo jeżeli to hrá, nevím, 20 mečů, 30 mečů a nestřelá bramky, ale jednou, tak no to značí, že vlastně jde potrafit. Takže myslím, že, jenom, že tam je dužo práce, střelení by bramky, ostatní minuta jestem zadovolený, bo mohlo být ještě gořej, ale co je napevno pozitivné, že ty závodníků poznávám všechno a co je dzisiaj, myslím, navet velké bráva a charakter. Jako, no, brakuje nám trošku moudrost, trošku spokoja, ale charakter tam byl tak ten punkt. Jak by byl ten meč v celosti, jestli nezadovolený za vyniky 1-1, bo to je vyhraný meč, musí být vyhraný meč, ale jak to je už ten meč přeběh, tak jestli s tím punktem jsou OK. Dobře, aspoň podmínky.